Takže čau lidi, je to dnešní video. Dneska to je první díl, vlastně žádný, prostě první video na YouTube. A dneska vám ukážu, jak vlastně, dneska si ukážeme, jak natáčet na YouTube. A vlastně, takže zaprvé si otevřete váš internetový prohlížeč. Napíšete tady Hypercamp, tady dáte download a tady dáte alternative download, jinak se vám to dostane, to dáte. A až se vám to nainstaluje, tak se vám tady objeví tahle hyper, na to kliknete, já už to teď mám tady. Na to vlastně kliknete. Na to kliknete, objeví se vám tohle. Tady se napíšete, v jaké chcete stream, jaké chcete to všechno kvalitě. Tady dáte rekord. Tady dáte nastavit, jak budete, vlastně tady se nastavíte audio, potom tady můžete to pauznout jako střih, potom je tady stopka a až do nahráváte, tak tady dáte to stop, tady dáte rekord a do toho se přitáhnete na plochu. Potom musíte jít na YouTube. A potom si musíte založit účet. Je to můj úplně nový. Dáte tady můj kanál. Dáte tohle šipečku, nebo někdy to mají nahrát. Takže vám to letítá. Dáte tohle šipečku potom. A potom tady dáte Hypercamp a tam si vyberete to video. Dáte otevřít a pak si máte rychlý. Když tak se vám to tady ještě bude. Chvilku načítat a pokud máte rychlý, tak to bude tak za 4 minuty, potom pomalé, tak má bude to tak 30 minut. Tak a tohle by bylo už z tohle videa všechno, mějte se krásně a doufám, že se vám tímhle doporučil, jak nahrávat, takže se mějte krásně a ahoj.